Vážení internetoví diváci, my bychom rádi reagovali na události posledních 2 let, které se staly na jedné nejmenované škole v severních Čechách. Před 2 lety jsme se zde setkali s podivnou humanoidní bytostí malého vzrůstu, která se zdála být zcela v pořádku, nicméně čas ukázal jinak. Začalo to předraženým odvozem velmi nekomfortním vozidlem a hleděním ostatních konče. My jsme rozhodli, že tak nenecháme, a proto jsme napsali tento otevřený dopis. Jsme velice zvědaví, jestli toto dostane k uším a očím zainteresovaných diváků, nebo skončíme u soudu, a nebo dokonce i přes úspěšné složení maturitní zkoušky v ředitelně. Takže dobrá. Otevřený dopis Větru Věnclovi z Mostecka. Vážený Větře Věncle, 5 kilo hašik trpaslík, kovalok skokan mumla půl litr. Bousáč Pěťo junior, 5 kilo půlploc šašek prcek. Mikuláš kontrolon gelman, hopsáč, házeč, tušitel klaun. Mumlovou šáša retard, tukal pozorovatel 5 hop černovous. Nosáč 2,5 chlapa, upíječ 5 lok. Miky Vousáč, větr, Haku Pétr, půl člověk. Ke konci našeho dopisu bychom ještě rádi doplnili. Stará vojna šáša, člověk z půdy, malý muž a velká žena, kotě v botě. A závěr vašeho dopisu 3x 500, 500, 500. S pozdravem PAC.